Ústecká půl 2019 už okamžit. Ne, tak akorát někdo ještě jde. Takže atrakce Super Bowl, jdeme na to. Zajdi. 70 Kč bylo na klíček. Těšíš se? Jasně, že jo. Stejně nevíš, co to bude dělat. Já jsem Ondra Krejča. Jo, tak jdem na to. A tohle je Czech Kermis TV, toho všichni znáte. Ne, nejsi. No to je taky otázka. Ale v dobré víře budeme tvrdit, že jo. Ale už jsem nějaký. Tak jde, už se to zvedá na mě. Žilé, Zadlové, další hlava, prima jízda, jde. To je takový celý. Ne, není. To je teprve rozjezd. Padoufa. Aha, dobře. OK. Super. Doufám, že pak je jenom rozjezd tohle. Žem dolů, žem nahoru. Já to dělám. Chci zjistit, kdo má nějaký žaludek. To byla docela prda, kdyby se jenom pobyl už při tom rozjezdu. Ale už tady holky blily minulý rok, my jsme dojeli. Fakt jo! My jsme dojeli a jak dojeli, tak hodili. A teď. A jedu! A pojď, hoďte to zjavit! Jo! No pojď! Celou dobu se ani nekejme. Celou jízdu.
No víš? Musím působit aspoň částečně na zem. A končíme? Už? No tak já už to ještě roztočím, no, že jsi to ty. A jdem! To bylo celý. To večer bude mega jízda. Co doufám? Bonus troj. Tak ještě to zbude. Tak jaký to bylo? A jako jo, proč ne? Jako jo, ale doufám, že teda to ještě začneme rychlejš teda. No neboj, bude, všechno bude. Souhrný zhodnocení téhle atrakce lidi. Tahle atrakce byla dobrá, je to dobrý ten. Je to dobrý nápad, téhle atrakce je to fakt dobrý, ale doufejme, že potom ohňostroj, až bude ta prodloužená jízda, že to bude ještě rychlejší a bude to fakt jen bomby. Takže se na vás těšíme u další atrakce. Odebírejte Checker Vis TV hlavně. Let's go hunting, do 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 do. Let's go hunting, do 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 do.